K prožívání misijního měsíce října připravila papežská misijní díla řadu materiálů, které bych vám právě teď ráda představila. Nejprve misijní zpravodaj. V něm se mimo jiné dočtete, krom aktuálního dění, to nejpodstatnější z apoštolského listu Maximum Illud. Nechybí ani komiks pro děti a také krásné fotografie z misií. Misijní růženec je takový pěkný, praktický návod, nejen pro děti, jak přistupovat k této modlitbě. I tuto brožurku provází krásné ilustrace Tomáše Velzla. Ten ilustroval také interaktivní kalendář na měsíc říjen pro děti, kde můžete v 5 listech v rodině nebo ve farnosti plnit úkoly na každý den misijního měsíce. No a protože jdeme s dobou, tak i uživatelé dotykových telefonů s operačním systémem Android si přijdou na své. Pokud máte operační systém Android, tak si můžete bezplatně stáhnout aplikaci Misijní říjen 2019, která nabízí krátké misijní úvahy na každý den misijního měsíce. Uživatelé internetu či operačního systému iOS si mohou tytéž úvahy přečíst na adrese www.misijnimesiec.maweb.eu, případně si stáhnout PDF brožurku z webu misio.cz. Aplikace vznikla ve spolupráci s páterem Petrem Hofírkem z římskokatolické farnosti Dolní Němčí. Děkujeme.